Ahoj moji, já vás vítám u nového videa a dneska je úplně nádherný slunej den a vidím to i na té kameře, že to světlo je úplně parádní a už jenom to, že člověk může sedět u okna, ideálně být venku a koukat na to, jak všechno rozsvítá, to je prostě nádhera. Dneska jsem si pro vás připravila video trošičku, nevím, já vlastně ani nevím, jestli vás bude zajímat, ale doufám, že vás bude zajímat, ale tohle už jsem chtěla natočit dlouho, nějak jsem se pořád k tomu nemohla dostat, ani nevím proč. A vzala jsem si dneska na paškál organizér do kabelky, což je věc, kterou asi mnoho lidí zná. A to není recenze na organizér, protože já už ho mám, nevím, třeba 4 roky a kupovala jsem ho někde na AliExpressu nebo eBay, nevím. Nicméně mi přišlo docela zajímavý natočit o tom video, ukázat třeba, co v něm nosím, co by pro vás zase mohlo být třeba praktického, co si třeba do té kabelky vzít, aby vám to pak přes den nescházelo, nebo abyste tak nějak pořád měli všechno. A samozřejmě nespornou výhodou těch organizérů je to, že pokud předáváte kabelky jako já, pochopitelně teď nemluvím o nějakých miniaturních crossbody kabelkách, ale spíš takový ty klasický, tak prostě vezmete, vytáhnete za ouška, vyndáte z jedné kabelky, strčíte do druhé kabelky. Tak, tenhle ten organizér, musím říct, že to není jako nějak teda, že bych nějak byla nadšená tím barevným provedením, nejsem. Já bych mnohem radši měla béžovej, neutrální, který se ztratí úplně všude. Ale nikde jsem ho nenašla, když jsem ho našla, tak byl jiný než tenhle. Tenhle je super, že má hromadu kapes a tím mi přijde úplně perfektní. Mimochodem, koukala jsem teda i pro vás, vy co nenakupujete třeba na Ali nebo na eBay, tak jsem koukala, že se dá sehnat normálně i v různých e-shopech a přesně tyhle ty třeba mají na aukru kolem 80 korun, takže fakt je to jako pár peněz. No a když jsem teda u toho, že mi to přijde praktický, tak se rovnou vrhneme na to, co v tom organizéru mám. Mimochodem musím říct, že mi přijdou praktičtější tady teda s těma ouškama, protože let's kdy mám kabelku takovou, že mi to nejde prostě potom vyndat, tohle mi přijde super, že to opravdu chytíte a prostě dobře se to vyndává. A po stranách to má tady, jinak tady je cedulka nějaká back in back, nevím, značka to asi nebude, nebo jestli to je značka, nevím. A po stranách to má takhle tady patentky, takže vlastně když toho tam máte málo, což mě se nikdy nestává, tak to můžete sepnout tady i tady a vlastně dát to do nějaký uší, třeba pašky, klidně i sportovnější, nějaký kabely nebo tak. No, takže tenhle ten organizér má tady, jak vidíte, hromady kapes. Má tady i tyhle ty děrovaný, což mi přijde super, protože vidíte, co v tom je. Mně to připadá asi nejpraktičtější. Jsou různě dělený, zatím jsou další kapsičky, to stejné teda z druhé strany, to stejný. A pak má vlastně hlavní prostor a ten je ještě dělený na další vlastně dvě kapsy po stranách. Takže fakt to dělení, musím říct, že je naprosto skvělý. Já nevím, jestli vám to budu vyndávat, nebo co teda vám budu ukazovat, nebo jestli to vezmu jenom takhle, to budu držet v ruce, nevím vlastně, já jsem to jsem nad tím ještě hluboce nepřemýšlela. Tak, vezmu první stranu. V první straně, já nosím samozřejmě věc, ze které já se neobejdu, a ty jsou tíťaky, nebo nějaký žvíkačky, prostě něco, když máte pocit, že potřebujete čerstvější, svěžejší dech, a nebo se chcete osvěžit, prostě klasika, že to asi nemusím vysvětlovat. Pak to nosím takovýhle jednorázový párátka, který vždycky si pár vemu někde v restauraci, pardon, třeba jenom dvě, nebojte, nekradu. A přijde mi to super, protože občas se prostě stane cokoliv, že ho potřebujete, nemusím vysvětlovat, na co jsou párátka, ale mě to mimo jiné přijde skvělý, i třeba když si potřebujete vyčistit špínu za nechtama nebo prostě někde něco, no však víte. Dál tu mám náplasti. Mám tu klasický náplasti a pak tu mám ještě náplasti na puchýře, protože já na ty puchýře poměrně hodně trpím. A obzvlášť jaro, léto, když člověk začne nosit ty letní jarní bodky odevření, no tak to je utrpení. Prostě puchýře mě neminou. Takže samozřejmě náplasti na puchýře. Dále, jak to možná si všimnete, tak tu mám žičku. Ani netuším, odkud ta žička je. Häagen-Dazs, aha, to bylo z nějaký zmrzliny. Je normálně pevná, ale plastová. A nevěřili byste, jak často se vám taková lžička hodí. Já ji v podstatě jsem vždycky nosila v kabelkách, protože mi to přijde super v momentě, kdy, já nevím, máte hlad, chcete si dát něco na svačinu, třeba si koupit jogurt nebo něco takového, ale nemáte to samozřejmě čím sníst, může to být cokoliv, cottage sýr nebo prostě to je jedno. A samozřejmě teď přemýšlíte, že jak to budu vyndávat z toho, jak to budu jíst, čím to budu jíst. A to mi přijde super, protože samozřejmě můžete jíst cokoliv další, nebo si koupíte kelímek, třeba velký kelímek zmrzliny,
třeba. A dost často ty žičky tam nebejvají, takže mít s sebou jednu žičku je úplně ideální. Samozřejmě plastovou, protože je lehká a protože když ji ztratíte, tak se jako nic svět nezhroutí a je to úplně na pohodu. Tak jdem dále. Další kapsičce mám peru, který jsem pak zjistila, že mám ještě jedno, ale já jsem nechtěla nic vyndávat, abyste viděli všechno, co tam opravdu sebou vláčím nebo nosím. Pak sebou mám vždycky nějaký miniaturní parfémek, protože mi přijde, že je prostě dobrý mít, v podstatě nemusí to být ta stejná vůně, ale prostě když náhodou přijde na okamžik najednou ty brdě, já jsem se ráno nenavonila, nemám sebou třeba vyloženě ten svůj vyloženě parfém, tak přesně tyhle ty miniatury, které se dostávají k různým nákupům, tak jsou na tohle úplně skvělý. Asi chápete proč. Dál tu mám nepostradatelnou věc a to je pilníček, malej papírový pilník na nechty, který mě vždycky zachrání. Dál to mám samozřejmě zrkátečko. Tohle to už mám asi miliardu let a je z Nextu. A je takovýhle nádherně pošívaný. Pošívaný? Jasně. Korálkový, obšitý, pošívaný, to je moc hezký pojem. No a dál tu mám takovouhle krásnou spon na kabelku, háček na kabelku takzvaně. Tadle jsem, myslím, dostala od někoho, jako jenhle krásný zebří. A je to jaký ten klasický háček, kdy prostě, když máte kabelku především s krátkýma ušima jenom do ruky, tak je to super, že si prostě můžete v kavárně nebo kdekoliv tu kabelku připnout, protože se mi velice často stává, že ta kabelka není kam dát a já jsem vám to dámy zmiňovala už mockrát a zmiňuju to opakovaně a zmiňuju to kamarádkám a zmiňuju to segře a zmiňuju to klientkám a říkám to furt dokola, kabelka na zem nepatří. Opravdu ji nedávejte na zem. Jednak dle čínského přísloví jednoho z ní odcházejí peníze v momentě, kdy ji položíte na zem. A to se mi fakt nechce riskovat, ne, že bych tam teda moc nějaký měla. A druhá to beru tak, že to je jako nerozumím tomu, proč dávat, proč degradovat v podstatě nejenom tu kabelku, ale i sama sebe tím, že tu kabelku položím na zem. A je v podstatě jedno, jak je drahá. Ale vemte si, že vy si ji položíte na zem a pak v tom humáči, kam ji položíte, si ji položíte na klín, dáte si ji, já nevím, jo, na rameno, otřete se o ní. Je to zbytečný, je to škoda, nedávajte kabelky na zem. Neznamená to, že musíte mít háčky, ale je to praktický, protože kolikrát nemáte tu kabelku prostě kam dát. Další věc, respektive další přihrádečka. Mám tu takovýhle šikovný od V5, což je značka Lidlu a sem tam vždycky mají tady ty různý řady, já myslím, že jen tak to asi neprodávají, ale vždycky mají ty úklidový dny a tam prodávají tyhle ty v krabici ve větším balení tyhle ty ubrousky. Jsou to ubrousky na různý skvrny, takhle to vypadá. Tohle je samozřejmě jednorázový teda ubrousek, takže vždycky je tam spoustu. A prostě když se náhodou někde něco opatláte, polejte si kafem nebo něčím jiným, tak tohle je taková rychlá záchrana, že to tím dáte dolů a pak se to dobře dá vyprat. Takže to sebou vždycky nosím taky. To je teda toto. Myslím, že tam ještě něco nemám. Ne, to jsem teda dobrá, jenom ubrousek. No a jdeme na druhou stranu. Ta je samozřejmě taková hrozně moc nutná, že jo? Jak asi vidíte tady v té první nebo spíš přední části. Pochopitelně sebou mám, nemusela bych mít sebou 50 drtěnek, ale prostě tam jsou, ani nevím proč, jsou tam. Takže to mám nějaký leskýček, nějaký koukám, tady ten, co už se nedělá, Keres od L'Oréal, já úplně jsem milovala, nebo miluju pořád tady ty lesky, které už se neprodávají, je to Lolita, takový úplně jednoduchý právě, velmi příjemný les gelovej. Pak tu mám moji oblíbenou Red Ovation, který mám asi nevím 15 balení, jsem snad měla Power Shine od Oriflame, je to taková červená krásná rtěnka, která když najednou zapomenete, chcete se přes den třeba přetřít nebo někam míříte rovnou na večer, tak vás vždycky zachrání, protože to je taková ta krásná barva, která může být buď průsvitná a nebo výrazná dle chuti. Konturku absolutně netuším, k čemu tu mám, ještě takovouhle jako narezlou barvu. To musím vyndat, vůbec nevím, proč tam je. Černá tuška, no tak ta nesmí chybět nikde, že jo, tahle je zrovna od Gabriely Salve, to je prostě automatická, klasická. Černou tuškou uděláte cokoliv, doplníte linku nahoře, nebo dole, nebo v oku, bla, bla, bla. Další lesk je, nebo další je spíš, no, takový, ono to je, oni tomu říkají rtěnka, je takový ten liquid lipstick od Elfu. Slyšeli jste o něm už mockrát, protože tady ty lesky já fakt miluji. Říkám tomu lesky, oni tomu říkají, myslím, nějak luxusní tekutá rtěnka se to jmenuje. Tohle je v odstínu Perfect Pink a to jsou fakt skvělý takový leskortěnečky, fakt lesk bych tomu říkala. A mám je moc ráda.
No a dál tu mám dvě rtěnky pro změnu. Ty jsem ještě evidentně nevyměnila z takového toho zimního období, protože jsou obě tmavý. Je tu naprostá klasika všech klasik, kterou zná snad každá blogerka a milovnice tmavých hrděnek od Rimmelu 080 One of a Kind, to je taková ta fialová. A pak rtěnka, kterou jsem taky nechci říct propagovala, ale jo, protože jsem si ji hrozně oblíbila. Ultimate Stay od Catrice 070 Plum and, nepřečtu to, Plum and něco, Plum myslím, ne, Plum and Plum, jasně. Nepřečtu to, ale je to tato, taková ta, víte co, ta tmavá tuškoidní 070, taktéž ji pak mělo mnoho blogerek. Takže to je můj arzenál naprosto zbytečných hrtěnek. Stačila by jeden leska, jeden hrtěnka, něco z toho asi vyndám. Tak pak tu mám dva hřebínky, které jsou možná zdají zbytečný, ale nejsou vůbec zbytečný. Jedno je kartáč skládací, který teda chudělka už podle toho vypadá a chci ho rozhodně vyměnit. Je to 150 milionů let starý kartáč skládací, který tuším byl kdysi dávno, jsem měla k něčemu od Avonu jako dárek, myslím. A je to super, protože skládací kartáč, když si chcete právě třeba udělat culík, tak tohleto, jako tímhle, kdybych já se měla učesat, tak se budu česat 150 milionů let, protože se mi hrozně cuchají vlasy. Tohle sice taky bolí, když češete, ale aspoň to jde líp. Takže kartáč, který prostě jenom složíte, to koupíte kdekoliv, že skládací kartáč, šup. A pak to mám takovýhle hřebínek, který je zase právě super na to, moment, tou jednou rukou to je opravdu výborně, mě malinko vodu mírá, jo, tak mě když tak omluvte, kdyby mi to upadlo. A pak tu mám takovejhle obyčejný hřebínek za, nevím, 5 korun. A ten je zase skvělý v tom, že on má silnější a takový ty slabůčky, že jo, tady ty mezírky. A je skvělý třeba na tupírování, když prostě potřebujete, já nevím, narychlo třeba dotupírovat si culík, nebo prostě někde to víc jako vysčísnout, tak je na to úplně skvělý a zabere zase minimum místa. No a v posledním fušičku mám štipky na nechty, kleštičky, asi se tomu říká na nechty. A nevím, jestli je teď vylovím, pardon, ono mi to úplně nejde. Přece jenom si to musím položit. A to je opět, máme tady jako taková poslední záchrana, když se mi někde vyloženě hodně prostě zlomí nehet, pardon, který byste pilovali půl dne, tak tohle je taková rychlá záchrana, že to tím jenom děláte. A mimo jiné, teda je používám a vřele doporučuji, když se mi udělá záděra, protože já hodně trpím na záděry. Nesnáším ruce, které jsou neupravený, bezva. Dobře mě omlouvá, že jsem už 6 týdnů doma nemocná, že vlastně už teprve teďko někam začínám chodit, ale já jsem chtěla opravdu těm nechtům dát hodně velkou pauzu, dávala jsem jim různý kůry a tak dále, ne, že by se to zlepšilo, vím, že to je i krátká doba, ale snažila jsem se opravdu ničím nezatěžovat a zase skončím u striplaku samozřejmě. Nicméně ještě je asi nemám, jak vidíte. No, ale protože se mi dělají různý záděry a tak dále, tak tohle je právě super i na ty záděry, protože když potom někde chodíte, takhle vám tam, a samozřejmě to nepříjemný, bolí to. Stop, stačí. Jdeme mi dál na další foch. Takže v dalším fochu je samozřejmě pudřenka. Tohle je moje momentálně nejoblíbenější od Estée Lauder Double Matte 01 odstín Light. Je to prostě klasická, krásná pudřenka. Je to matující pudr právě vhodný pro mastnější pokožku, takže tu já se mu teď nosím. A dál tu mám, tam ještě něco? Ne. Tady, jo. Další fošíček je antibakteriální gel na ruce, mě to dneska výborně teda jde. Já prostě nejsem jako posedlý maniak, nejsem maniak, který se musí pokaždé dezinfikovat a být úplně to úplně nesnáším a rozhodně to asi není dobrý, že jo, pro naší pokožku a vůbec, že byste byli furt nemocný. Takže nic se nemá přehánět, ale je to fantastická věc. Tady ten je teda od Carexu, já mám hrozně ráda i od Balej, měl takový výborný, určitě jsem ukazovala v x různých videích malinovej, ten už jsem tam neviděla. Ale tenhle mám hrozně ráda proto, že on má pumpičku a proto já ho mám ráda. To je vlastně ten důvod, jo. Protože se nikde nemusíte opatlávat, nikde vám to nevyteče víc, než chcete a prostě jenom děláte pump a máte. Myslím, že se prodává ještě zelený. Nevím, jaký je v tom teda úplně rozdíl. A tady píšou, že to je, jo, a tenhle ten je vlastně dětský. Aha, tohle je speciální nějaká formule pro děti. No a takovýhle gel se hodí úplně vždycky a kdykoliv, protože když nemáte po ruce umyvadlo, chcete se najíst, nebo prostě se někde zaprasíte, nebo třeba, pozor, velmi vhodný i třeba na to, když zkoušíte něco v drogerii a nejde vám to sundat, jo. Tak taky bezva. Takže prostě klasika, to nemusím vysvětlovat, se antibakteriální gel a myslím si, že je velmi vhodný ho nosit s sebou. Tak, tam už nic není.
No to jsem docela dobrá, to bude docela rychlý video možná. Tak já se teď vrhnu na tady ty dva prostory na zip, což mi přijde taky super, že tam právě ten zip je. A v jedný z těch komor mám miniaturní váleček na chlupíčky. A možná se budete smát, bude vám to připadat zbytečný. On je fakt malinký. Ale mně to zbytečný nepřijde. Tady ten je Blink, nevím, kde jsem ho koupila, někde za pár korun, netuším, co to je jako za značku. A možná vám to přijde zbytečný, ale věřte mi, že vy, co máte, nebo my, co máme doma zvířectvo, který mimo jiné teď on chrápe tady pode mnou, možná uslyšíte i ten, jak chrápe Andě, protože ona chrápe jak dospělý chlap. Teď teda se snaží, ale chrápe taky. Tak, čekejte. No to asi nebude slyšet. Tak tohleto je nepostradatelný pomocník, já ho vozím i v autě, tam vozím velký, protože když máte zvířata, tak nevím, jestli to někdo jako zvládáte líp, ale já prostě nemám snad jedinou věc, která by nebyla chlupatá. A obzvlášť, pokud rádi nosíte černou, no tak to je úplně smrt, jako to prostě máte chlupy všude, opravdu všude, takže tohle nepostradatelný pomocník. Samozřejmě jsou tu i nějaké dámské propětky a to je teda k tomu je věnovaná právě tato vůže. Takže tam je pochopitelně nějaká vůštička, já je teda nepoužívám, ale spíše to taková jako takový pomocní krize, když je nejhůř, blablabla, nemusím vysvětlovat, že jo. Pak tu pochopitelně mám naházený nějaký tampony, tak ty vám asi nebudu všechny vyndávat, asi logicky. A pak tu mám jednorázový ubrousky od Lactacitu, protože ty mám strašně, co někomu udělat tady mimo, protože ty mám hrozně ráda. A já jednak miluju tu vůni, já nevím, co to je za vůně, ale strašně mi to je příjemný, takový fakt se člověk připrá svěží a cítí se dobře. A tyhle ty ubrousky já mám strašně ráda, protože kdykoliv obzvlášť začne být hezky, člověk je takový jako vedro, člověk je takový upocený, mu nepříjemně a samozřejmě nemluvím ani o našich dnech, že jo, to už vůbec, to je prostě samozřejmost, takže u mě nesmí tyhle ubrousky prostě chybět. Dál tu mám Remy, který se vždycky šikne, když vám je prostě blbě, těžko nebo vás pálí žáha. A ještě někde jsem tu měla, dál tu mám Andy Haron. Vlastně ani nevím, proč ho tu mám, ale víte, na co je Andy Haron, takže když je asi nejhůř, tak aby prostě jste byli pojištění. A to je myslím vše z této přihrávky, takže já to zase zavřu. Až někde tam byl možná nějaký prášeček, ale možná někde tam na dně bude vysypaný. No, pak teda je druhý foch, kde to bude velmi rychlý, protože tam já mám jenom zápisníček s tímhle. S propisečkou Veru, hlásím tady Eiffelovka, to by se ti mohlo líbit. A je to úplně klasicky jenom skik za pár korun, ale ten už mám taky dlouho, linkovaný, prostě když si chci něco zapsat, tak jo, tady uvidíte, že tam fakt mám něco napsaného, že není jako novej. Tak je to takový šikovný, prostě máte to po ruce a je malej, skladnej. Tak, tam mám jenom toto. No a pak už teda máme na starosti hlavní foch, takže to bude takový snad docela rychlejší dneska. První věc, bez které já se neobejdu, jsou různý čistící ubrousky. Já si kupuju buď tyhle od Baby Love, je jich tam 15. A jsou super, uděláte s nima, vyčistíte s nima, nebo otřete s nima, co je prostě potřeba, to znamená, já nevím, špinavý ruce, že jo, případně moje naprostá klasika, drogerie, kde chybí veškerý ubrousky na utření, lucade, miliarda rtěnek, miliarda tužek, miliarda make-upů, miliarda tvářeneček, takže jdu jak kretem prostě z drogerie ruku, až jsem úplně popsanou. A tohle je vždycky moje záchrana, kdy prostě vylovím, utřu a hotovo. To, co nejde, třeba ty voděodolný, tak na to ještě vemu právě ten antibakteriální gel. Takže ubrousky a moc ráda kupuju ještě takový malinký, ale ty mám teďka naházený v autě nebo v jiných kabelkách. Nechtělo se mi to hledat, pardon, ale jsem tady schodila. Tak jsou takový uzoučky, stojí asi 9 korun a kupuje v Lidlu. Takový fakt malinký a mají různý příchutě, vůně, takže ještě tam. Tak dál, co to mám? Samozřejmě nesmí chybět, pro někoho je to možná zbytečný, pro mě úplně ne, lak na vlasy, tenhle od Framesi, já myslím, že jsem ho dostala, už nevím od koho, prostě jsem ho dostala.
Já se bez vlaku moc úplně neobejdu, jako nepoužívám ho běžně, jako teda takhle, používám ho furt, ale nepoužívám ho přes den běžně, ale poměrně často se mi stává, že někam jdu a třeba začne, já nevím, buď pršet, nebo brutálně fouká vítr, nebo prostě něco, mě úplně to celý ty vlasy spadnou, úplně mi tak jako, jo, a co teda bytelně nesnáším, a myslím si, že nás bude víc, je, když si uděláte lesk, a teď vám takhle tady ty vlasy začnou takhle se lepit všechny tím větrem na ten lesk a to teda mám úplně husí kůži, to úplně nenávidím a teď to tam takhle lovím z té pusy. Prostě lak, já tady o tom kecám 5 minut, že jo, o laku na vlasy, no, prostě lak. A dál samozřejmě nesmí chybět nějaký antiperspirantíček, tenhle ten je od Cienu, to znamená z Lidlu zase, extra dry, takovýhle jenom pidíčkový, malinký, prostě klasický antiperspirant. Je to spíš jenom proto, že třeba krásně voní mimo jiné. A je to prostě proto, že proč, zase vysvětlu naprosto idiotsky, proč potřebujete antiperspirant, ale přes den kolikrát, že máte takový ten pocit, že třeba se nechcete ani navonět, ale jenom takový ten svěžíší pocit, prostě antiperspirant. Tak, dál tu mám, to ani nevím, jestli vám mám ukazovat, ale jo, Fus Deo, to znamená takový ten pidi malý miniaturní balení od Šolu na nohy. A já tohle to musím říct, že používám především teda v létě samozřejmě, ono je to i tady píšou jako deo a je to zároveň na suchý nohy, antibakteriální prostě spray. A je to proto, že prostě mě se nohy docela v létě potí a já to prostě nesnáším, jak se mi potí. Tak i proto ho vždycky tady mám jako takovou malinkou záchranu, kdyby náhodou cokoliv, domyslete si to, jak chcete. No, dál tady mám věc, která vás možná překvapí, ale je to dentální niť, protože mě poměrně často ulpívají různý kousky jídla prostě mezi zubama, já to úplně nesnáším. A jestli je něco úplně šílného, tak je, když sedí žena či muž mimo jiné teda v restauraci a ty tam začne se takhle někdy prostě dloubat v těch zubech a začne tam něco lovit, to opravdu ne. Takže na záchod niť. A nevěřili byste mimo jiné, co všechno se s tou nití dá ještě dělat, jo? Takže třeba si něco zavážete, když vám někde něco jako nedrží a tak dále, prostě všechno možný. Takže nic. Já jako čočkonosič, čočkovník, nosič čoček, dobře. Tak sebou samozřejmě vždycky nosím náhradní denní čočky, kdyby cokoliv, protože s mýma 5 dioptriema, když se vám rozbije čočka, což se mi stalo milionkrát za život, že prostě se šáhnete blbě do voka, ona se vám rozerve, tak jsem úplně v háji, no tam, když někde budu autem, no tak to bude průser úplně první velikosti, takže čočky náhradní nikdy nesmí chybět. Dál tu mám. Aha, dobře. Dál tu mám naprostým asi omylem, netuším proč, náhradní ponožky, který jsem asi měla v zimě, nebo já nevím, proč jsem je měla, ale jsou tam, tak ty asi vyndám, ale vyměním je za silonky, oproti tomu budu takhle maličkatý a vyměním je, protože prostě potom, když chodíte v létě a já často nosím takový silonový slaboučký ponožtičky, že třeba do balerín, tak v momentě, kdy na nich uteče v okno, tak to je úplně katastrofa, že? Takže nějaký náhradní nejsou špatný a hlavně nosím kvůli zkoušení bot, protože ne všechny obuvy jsou na to vybaveny, řekla bych, většina obuví na to není vybaveno a potom, když jdete zkoušet boty a teď tam musíte si jednak ty ponožky koupit a druhé je třeba ani nemá. A ideálně, když už je mají, tak mají ten, takový ten naprosto odporný ťapky, které jsou o 10 odstínů tmavší barvě. A když si když si v tom vlezete do těch sandálů, tak už si ty sandále nekoupíte jenom proto, jak odporně to vypadá na té noze. Takže proto já nosím tělový, klasický prostě ponožky, který, nebo podkolenky, který se sama oblečete a vyzkoušíte si v tom ty boty. Vřele doporučuju. Takže ponožky. Pak tu mám nějakou pomádu Narty, myšleno jako balzám Narty. Dál tu mám tyčku, kterou nosím vždycky, ne tuhle, ale prostě vždycky se mnou nosím nějakou tyčku, když je fakt úplně nejhůř a člověk umírá hlady a jedu třeba od klientky ke klientce, někam, kamkoliv a prostě nemám po ruce nic, tak než abych se stavala v mykáči, tak samozřejmě si radši dám něco prostě zdravějšího, co vím, že mě na chvilku uklidní hladíček. A tady zrovna mám cocoa beans od, kdo to dělá? Od bambusu. Já to bambus, ne, říkám to dobře. Tyhle ty mám mimo jiné moc ráda teda. A ještě jsem měla kešu a něco, ta byla taky moc dobrá. Takže tyčka, energetická, dá se tomu tak říct, doufám.
Pak sebou samozřejmě nosím náhradní gumičku, ta to je fialová, to je katastrofa, tu bych si opravdu nevzala, ale prostě když je nejhůř, vemu si i fialovou a nevím, proč tady není černá, vyměním ji za černou. Vím, že je to velká chyba. No a pak už skoro končíme, pak už tu mám jenom dvě zásadní věci. První z těch věcí jsou kapky do očí. Já jakožto nositelka kontaktních čoček, tak mám velice často pocit jako suchých očí, podrážděný oči, pálí mě oči a tak dál. Já myslím, že to nějak nepřeháním, používám je spíš jako výjimečně. Určitě ne každý den, protože si myslím, že ty oči se na to zvyknou, nejsem si úplně jistá, jestli to jako je dobrý. Ale když už, tak prostě ty kapky skutečně potřebuju. Hodně často se mi i stane, že se mi něco třeba dostane pod čočku. A jestli nevíte, jestli nenosíte čočky, tak vám můžu říct, že to je naprosto brutální, protože to je třeba, když se vám dostane vlas nebo chlup pod čočku, tak to byste normálně úplně si vyškrábali v oko. To je strašně nepříjemný, hrozně to škrábe na tý, a prostě odporný. Nechci na to myslet. A já vřele doporučuji čočky tyhle ty od Bausch & Lomb, Hyaldrop, doufám, že se to tak čte, Hyaldrop Multi. Protože totiž málokerý kapky jsou určený i na čočky. Jo? Musíte opravdu koupit čočky, dobře, musíte koupit kapky na vhodné na kontaktní čočky, nikoli v klasický čočky. Ježíši Kriste, no tak to je konečná dneska. Musíte si koupit klasické kapky určené na kontaktní čočky a ne kapky klasické. Dost. Tyhle jsme koupili úplně náhodou, jsme někam jeli s Peťou a přesně tohle se mi stalo, něco brutálního, strašně mi škrábalo, oko úplně rudý jsem ho měla. Tak jsme zastavili nějaký lékárně v nějaký Horní Polní a mě překvapilo, že měli tyhle a jsou opravdu skvělý. Bych vám je mimo jiné taky mohla ukázat, že ano. Vypadají takhle. A možná se divíte, že mají takovýhle divný nástavec, ale ono je to právě skvělý, takhle vy dáte víčko. A oni se skvěle kapou, protože klasický kapky musíte většinou buď mačkat, jo, a vytečám buď něco, anebo nic. A tyhle jsou super, protože mají dávkovat, což je přesně tohle. Takže vy si vlastně otočíte kapky, chytnete si to za ten dávkovač a úplně jednoduchým stisknutím si jenom takhle, vidíte, jak tam ta kapička drží? A vrátíte bezva, kapka nic nedělá, kapko steč. No, kapka prostě vypadne. A je to opravdu jako kapka, jo, ne, že vám vypadne 50 kapek. Takže tohle jsou opravdu skvělý kapky. Vřele doporučuji Bausch & Lomb Hyaldrop Multi pro ty z vás, který mají problémy s čočkama, nebo kterým se vysušují očka. No a pak tu mám ještě jedny kapky trošičku jiné a je to Collagol. Ty jste mi mimo jiné poradili vy, ale ona mi poradila kdysi ségra. Na mě teda úplně moc nezabírá, ale že jako je nejhůř, tak je sebou prostě mám, protože když se mi nějak udělá hrozně zlé po nějakém jídle, protože tam je třeba nějaký opravdu čerstvý česnek, který mi dělá blbě na žlučník, tak si myslím, že to je takový první jako pomocník, který vám může k něčemu pomoct. Takže používám spíš výjimečně, ale mám je prostě tady. Klasický takovýhle kapky, já jsem to dřív neznala, už to znám. A sekře nevadí, mě přijde naprosto odporný, protože oni jsou brutálně mentolový, ale tak brutálně, že to je pro mě úplně, obrací se mi z toho žaludek. Ale spoustě lidem tady vůbec nevadí, naopak jakože je to tak jako svěží, nebo já nevím, to mám říct, mě připadá úplně hnusný. Nakape se to na cukr, spolkne se to. Takže Collagol. No a tím jsme asi vyčerpali, jestli jsem tam něco nezapomněla, to tady ještě pro hrábnu. Jo, pozor, poslední věc, kterou jsem zapomněla, jsou sponečky. Takovýhle obyčejný pérka, který se vždycky hodí, protože když zapomenete gumičku, tak prostě tím jenom připevníte někde, kde vám to neustále vleje do obličeje, nebo vám někde vypadávají vlasy, tak to zase připevníte, prostě sponka. A když bude nejhůř, tak ji roztáhnete a odevřete někde zámek. To je co? To jsou rady. Nikdy jsem to teda neskoušela, ale uměla jsem, pozor, uměla jsem tím odjistit nákupní vozík, ale to už neumím. Tak, a to je jenom taková tajná informace. Takže tím jsem asi skončila, co se týká mého organizéru. Já to takhle nafrkám nazpátek. Nevím, jestli po mém videu si budete chtít pořídit nějaký organizér, anebo jestli si řeknete, že jsem magor, který má zbytečně moc věcí. Ale já si ve finále myslím, že spousta ženských z nás má podobné věci v kabelce, akorát to tam má takhle halabala. Možná ne všechny, samozřejmě.
ale některý přiznejte, že jo. Já vím, že ne všichni nosí sebou hologol, ale jako myslím si, že řadu věcí možná máte taky. A nakonec není to až tak jako brutálně velký, pokud nosí, no on to je velký, jo. Ale není to tak velký. Pokud nosíte velkou kabelku, si myslím, že to není žádný drama, že jako to je na pohodu. No a vy moje, kdyby vám přišlo, že vám to z toho může vypadávat, tak to tady jenom takhle nahoře sebaknete bočkama. Tak. Jo, a on se vám to tady vlastně zúží. Ale já vlastně nevím, proč bych to dělala, protože se k tomu chci pořádně, že ho dostat, prohrabat se tím. Takže vlastně já to nepotřebuju. Tak. Napište mi, jestli vám to video k něčemu bylo, jestli vás třeba aspoň pobavilo, nebo inspirovalo, nebo já nevím, ale jestli jste takový, že furt měníte kabelky jako já, i když já už jich zdaleka nemám, že teď víte, že jsem strašně moc to vytřídila, takže já už jich mám málo, ale měním je. A jestli měníte jako já, tak vám opravdu tohle můžu vřele doporučit, protože nemusíte 450 miliard věcí přemdávat. Samozřejmě do toho patří ještě peněženka a mám tam ještě pouze s kartičkama, tak to tam samozřejmě dávám taky, že jo. A pak to opravdu jenom vezmete, šup, přemdáte, zandáte. Vím, že to není žádná novinka, organizéry už jste viděli asi miliardakrát v různých reklamách a tak dál, ale přesto vám to já jako ženská prostě můžu doporučit, protože si myslím, že to je fajn věc, koupíte to dneska za pár korun. A ještě, kdyby někdo z vás měl tip na takovýhle hodně dělaný organizér v béžový neutrální barvě, budu vám za to vděčná. A ideálně teda v takovýhle i velikosti, protože já často potkám takový pěti velikosti jenom, nebo takový, že to tam někde hledáte v té kabelce pomalu, tak tohle mi přijde taková fakt super praktická velikost. Jak říkám, našla jsem je na Aukru, byl tam i černý, ten by se mi taky líbil, přemýšlela jsem, jestli se ho neobjednám za, myslím, 79 korun. Ale na druhou stranu se blíží léto, je jaro a já přece jenom nosím spíš jaro-léto světlý kabelky, světlejší než černý, ty nosím míň, takže by se mi samozřejmě spíš šiknul ten světlej. Tak, to už je všechno z dnešního kabelko organizačního videa. Mějte se nádherně. Jo, kdybyste se ptali na rtěnku, kterou mám, tak mám teď tu novou Max Factorku z té Merlin řady a tohle je trojka Berry. A je to taková červeno-růžová, až jako malinko do korálová, ale takový jako ve studených tónech a je krásná na jaro léto. Takže moc hezký tón, ale tyhle rtěnky určitě ještě uvidíte a nejspíš jste viděli už u mě na Instagramu. Tak, to je všechno. Chtěla jsem vám ukázat, jak Andruka chrápe, ale bohužel už přestala. Mějte se moc hezky, těším se na další video. A co ještě? Teď vůbec jsem zapomněla, co jsem to ještě chtěla. To je asi všechno. Užívejte si krásný dny, ať je venku krásně a slunečno, ať se máte výborně, ať o nikoho nemáte strach, ať vám vyjdou všechny vaše plány, ať jste hlavně zdraví, protože prostě neexistuje nic důležitějšího než zdraví. A všechno ostatní, co prožíváme v životě, jsou jenom bonusy. Myslete na to, jo? Takže ty naše rtěnečky, šatičky a kravinky a organizérky a tak dále jsou opravdu jenom bonusy, který ten život přináší. A to, aby jsme byli zdraví a naše rodina byla zdravá, aby jsme tady mohli normálně fungovat a cítit se dobře, to je to jediné, na čem záleží. Mějte se a těším se příště. Papa, ahoj! My